Dobrý den, dneska si připravíme kachnu na asijský způsob. Je potřeba, abychom ji nejprve upekli, to trvá relativně dlouho, takže vám hned teď ukážu, jak si ji připravíte, abyste ji mohli dát péct. A potom, jakmile bude pečená, už to bude relativně snadno. Kachnu, než ji dáme do trouby, tak ji naplníme pomerančem, zázvorem. Kachnu mám tady připravenou. Řekl bych tak, jak se říká, kuchyňsky připravenou. Jak ty pomeranče, tak ten zázvor naplní tady dovnitř. Ono nám to při tom pečení tu kachnu krásně propeče. A zároveň získáme i skvělý výpek, který se nám potom bude hodit při dokončení toho samotného pokrmu. A tu kachnu teďko jednoduše osolím, tak jak jsme zvyklí, když pečeme naší českou kachnu, akorát bez kmínu. Hezky vmasírujeme sůl do té kůže. Podlijeme čistou vodou. A přikryjeme alobalem. Takhle připravenou kachnu vkládám do trouby na 180 stupňů. Po hodině sendávám tu folii, snižuju teplotu na 160 a pomalu dopékám pěkně do zlatova a do křupova. Čas pečení kachny uplynul a já ji teďko vyndám z trouby. Jde o to, že tady mám ještě plno práce a já potřebuji s tou kachnou pracovat až potom, co trošku vychladne. Jinak by byla moc horká a špatně by se s ní pracovalo. Takže já ji teďko vyndám z trouby a mezi tím si tady udělám veškerou přípravu, která je potřeba a kterou vám samozřejmě ukážu. Krásná kachínka, obzvláště do křupava vypečená, jak se říká. Ta asijská kachna dneska, jak ji budeme servírovat, tak ji budeme servírovat v takové palačince, takže si připravíme palačinku. Jako první si připravíme palačinkové těsto, klasicky z mouky, vajec a mléka. Pokud si budete chtít připravit těsto, aby nemělo žádné hrudky, tak vždycky začněte tím, že přiléváte tu tekutou část toho těsta k té tuhé. Takže vajíčka a mléko k mouce, ale pouze takové husté těsto, jak můžete vidět, jako kdybychom dělali třeba špecle nebo halušky. A díky tomu, že to těsto je takhle husté, tak se mi podaří rozmíchat ho úplně do hladka. Nemám žádné hrudky. A teprve teď ho naředím. Do pánvičky dám trochu oleje a přidám těsto. Palačinky máme hotové a můžeme se zase posunout o kousek dál. Jako další si nakrájíme veškerou zeleninu, kterou teď budeme potřebovat. Bude to červená cibule, česnek, zázvor. Nakrájíme všechno najemno. A společně s tím obraným masem z té kachny vše potom rychle prohodíme na té wok pánvi. Zázvor na nudličky, červenou papriku mrkev a hlívu ústřičnou. Ta stačí jenom takhle natrhat. Úplně na to dokončení budeme ještě potřebovat čínské zelí. To ale nebudeme připravovat tepelně. Tam si nakrájíme jenom tenké nudličky. Kachna nám mezi tím trochu vychladla. Vykrojím ty prsa a zatím je nechám v celku. Pokud nám trocha masa zůstane na té kostře, tak se nic nevadí, my to potom obereme a dáme to do té wok pánve. Stehna oddělíme od kostry a všechno to zbylé maso obereme tak, aby na kostře nezůstalo nic a mohli jsme všechno použít do naší wok pánve. I přesto, že obereme skoro všechno to maso, tak tu zbylou kostru můžeme ještě vyvařit a získat dobrý vývar z pečené kachny. Stejně oberu ty stehna. A to obrané maso jenom takhle rozeberu na kousky. Že si přendám tady k té zelenině. Ta největší práce už je za námi. A já ještě předtím, než všechno prohodím tím vokem, tak dám rozpít ty kachní prsa. Přetřu je medem. A vložím do předehřáté trouby na grill, jenom na takové to horní teplo.
Zhruba na 5 až 8 minut, aby se nám ta kůže pěkně do křupava rozpekla. A zatímco se nám rozpékají ty kachní prsa, uděláme si to kachní maso se zeleninou v té vokpánvi. Rozehřátá vokpánev, trochu oleje. Přidáme zeleninu. Pokud máme rádi pikantnější, můžeme přidat i čerstvou pálivou papričku. Přidáme kachní maso. Necháme dobře orestovat, ale všechno to nesmí trvat moc dlouho, aby ta zelenina nebyla moc měkká. Mezitím si nakrájíme trochu čerstvého koriandru. Ten ovšem přidáme až na konec. Přidáme trochu sojové omáčky. A sladké chili omáčky. Koriandr. Vypínám vokpánev, jednou prohodím a mám hotovo. A teď už to bude jenom velice rychlé. Naplníme palačinky, vyndáme a naporcujeme kachní prsa a můžeme servírovat. Poslední, co bych ještě rád udělal, na dokončení použijeme sezam. A protože sezam je o mnoho lepší, když se orestuje, tak tady orestuju zrnička sezamu. Oni jsou hodně olejnaté, takže není potřeba přidávat žádný olej. Jenom si je hezky orestujeme, opatrně, abychom je nespálili. Krásně rozpečená křupavá kachní prsa. Je to hodně horké, tak dávejte pozor, abyste se nespálili. A můžeme plnit ty naše palačinky. Kachní wok, čínské zelí. Nakrájíme plátky rozpečeného kachního prsa. Dokončíme orestovaným sezamem a kousky lahutkové cibulky. Já vám děkuju za pozornost a za trpělivost, že jste to se mnou dneska vydrželi. Doufám, že se vám tady to relativně komplikované jídlo zalíbí, že ho vyzkoušíte a že se na něm pochutnáte. Děkuji za pozornost, přeji dobrou chuť a těším se na viděnou při dalším vaření.